Bruneta se ptá blondýny, říká, hele, ty seš pravá blondýna? Jak jako? No, jestli seš nahoře stejná jako dole. Počkej, jako vylízaná, nebo? Blondýna jde poprvé v životě hrát golf, tak veme tu hůl, postaví tam ten míček. Takhle se to drží, jo, takhle. Tak počkej, já to zkusím. Prásk, a teď si všimne o 20 metrů vedle chlap, jak se chytne v klíně a spadne na zem a ona, ježišmarja, nezlobte se, já jsem tady poprvé, ale já jsem lékařka, ukažte. Rozepne mu kalhoty a začne mu drandit Karla a říká, už to nebolí. On říká, tohle je dobrý, ale tyhle ten palec, já se snad poseru bolestí.